Jsme zřejmě v nejznámějším a největším bowlingovém centru na Moravě s 12 značkovými drahami. Bowland Olomouc, jak zní jeho název, je znám velmi dobře sportovním hráčkám a hráčům. Pořádají se zde pro ně nejrůznější bowlingové soutěže, počínaje mistrovstvími republiky, přes oficiální ligová utkání České bowlingové asociace, komerční turnaje, turnaje pro děti a mládež, až třeba po amatérskou bowlingovou ligu. Olomoucký Bowland je také jeden z mála fungujících bowlingových klubů v České republice. Klubová družstva zahrnují jak muže a ženy, tak, a to je dokonce pro tento klub příznačné, i juniory a děti. Prakticky ve všech typech soutěží a lig se tým Bowlandu nachází ve vyšších patrech a není nijak výjimečné, bojují-li Bowland týmy o pozice nejvyšší. To velmi dobře charakterizuje Bowland jako klub, jeho práci s hráčkami, hráči, juniory i dětmi. Veřejnost sem nachází cestu snadno. Na centrum si už lidé zvykli a chodí se sem bavit s rodinami, kamarády, kolegy. Výhodou je i snadný přístup výtahem pro handicapované osoby. Příjemné prostředí restaurace nabízí možnost odpočinku, dobře se najíst anebo prostě jen tak posedět nad kávou. Bowling jako sport i atraktivní zábava je tady však vždy na prvním místě. Pravidelní hráči bowlingu mají dokonce možnost nechat si přímo na míru pro sebe vyrobit bowlingovou kouli a chtějí-li se zlepšovat pod vedením zkušených bowlingových trenérů, jejich v Bowlandu hned několik.